Čau lidi, takže dneska tady budeme natáčet 99 nocí v lese a jdeme na to s mým bráchem samozřejmě. Teď musíme počkat, než nějaká borka odejde. Já mám 41, on 53, no. To je taky pěkně ho. Jdem tady. Jo. Pojď. Tak teďka, tak už jsme tady dva jenom a jdem natáčet pěkně. Takže jdeme na to lidičky. Bude hodně dlouhý video. To bude dlouhý teda. Ti říkám, že jo. Já jsem dostal prut. Tak to je. Prut, ten je dobrý. Dobrý den, už jsme tady. Takže mám Igu klas, který mi předává papírku. Víš co, Štěpán, ještě nic, bude se všechno železo budeme dávat do toho, do fratovače. Všechno. No, takže dneska tady máme těch 99, našel jsem uhlí, to se nám bude hodit teď. Na rozdělání ohně. Jsem v tom docela noob. Můj brácha říká, že je v tom taky noob, ale má víc než já, má 53 dnů jenom. Teda. No. Dáme sprint, protože mě to už nebaví tak pomalu. A teďka tady máme nějaký vlky, králíčky. Je ten barák s těma kultistama nějaký. Tak a teďka, dneska zkusíme dát můj rekord. 50 dní. Tam ještě, pane, nechoď, tam jsou ty kultisti, to budou. To jsou ty Jo, tam kultisti. jsou kultisti. Takže budeme dneska udělat muset můj rekord. Jak ty dělají dřevo a já budu nosit zatím železo, ne? Já hledám. Nehledej, to je zbytečné. Tak nebudu hledat, počkej, tak mám železko. A dávej do fritovače, ještě nic neskoro. Do fritovače rovnou. Mhm. Dneska tady máme teda jakože žádný děcko možná nenajdem, protože storage a teďka tady odkopám nějakou cestičku. Tak, tam má je bedna. Postavil jsi to mapu. Ne. Jdu na dřevo lidi. Protože dřevo je v té hře nejdůležitější. A ty se mínka dali na jedno místo, to se zvíte. Jo, lidi, abyste si nemysleli. Já začínám teprve jeden den natáčet dneska. Takže jsem jen mi to tady teďka před doma. Třetí level teprve. Nevadí. No to nejsou. Nějaký modrej. Jasně, že jo. Já jdu, nechaj mám nebo. A mě ale nezajímá, já ho běbelka, bude mít spálený. No, takže máme 6-7 oheň. Takže si myslím, že jako musíme teďka říct 6-7 oba. 6-7. A nejsrandovnější je, že dneska paní učitelka lidi, tak ona došla od čtvrťáku, nevím, co jí bylo, ale řekla, až řeknu 6-7, tak všichni zvedněte ruky. Tak když řekla 6-7, tak jsme všichni museli zvednout ruky, protože to bylo hrůza. No ale jako pro mě, já jsem se docela bavil, skoro volná hodina. No. Takže já si myslím, že pohodinda to bylo. Mám 5 minut. A šlu pro baterky do baterky.
Já jsem blbej. No, teďka tady máme pěkný obdobího vlčka, který byl bral skoro celý hádka. Hele, co to tady máme? Bobínka nějakýho. Open chest. Tak. Nice bandáž. Já mám taky bandáž. Nice. No, takže teďka tady máme druhý blbý den. A myslím si, že dneska to máme vyhraný, protože dneska nám to teda pěkně jde. No, právě že vůbec. Už jsme dělali druhý den, ale teprve druhý den. Hungry? Tak se našel. Protože když máš hungry, tak se to teda líbí. Mám balističky, ale tam to odkryjím. Ale to je nejhorší lidi, že ta bandáž tak nezastaví aspoň hlad. To je zase na nic. Jedu na kultisty, tady jsou. Ne, Ale tady, pojď mi pomoct. nevíte. Já jdu. Tam to nedá na stranu bandáž. To říkám, že nevážně. No, takže teďka jsem vyplýtval můj bandáž. Štěpán, ale víš, že když čím víc nebudeme otvírat, čím víc dní bude, tak tím větší šance bude na lepší den. Co? Když teďka nebudeme otvírat ty dny, tak když počkáme. Tak budou lepší. Ne. Tak to je dobrý, tak to budeme. Takže lepší věci budeme dostávat tomu odpadu. Tak teďka si musíme dát tu challenge. No. Takže já bych říkal zabíjet žluka. Co? Jídlo. No to taky. A jo, kůžu, no. Lidi, nejdůležitější je potrava v té hře. A druhá nejdůležitější je z děcka. No, hungry mám. Jídlo je tady. Tady mám stejčíka, tady 2 králíčí nožky. Já jdu těžit břidívku. No, můj brácha tady prská jak nenormální týpeček. Takže... Nic, okay. Takže to je blbé, už bude tma. Dámy a pánové. Ponoří se nám tady tminka. To není. Teďka je to. Moje babička je na vzdechu. Nevím, co má. No, takže... To je debilníko. No, když se ptali, proč se tak prostý, tak nevím. Takže nevím. Teďka nic nestav ještě. Jenom mapu. Tam stačí. Dřevní? Nepotřebujeme teďka. Tak nic nepotřebujeme teď. No, teďka jenom kácej stromy a... No, já musím počkat na den. K sobě. Zašek za 10 sekund už tady. To je moc zelenou baterku. Co?
To je nějaká asi, co bude fungovat i proti vlkům. Zkus to. A kam mám, do čeho mám dávat to dřevo? Do ohně? No já A se... pokud najdeš baráka, budu tam žít, protože dáme do toho fritovače, protože ta jedna židle dává 3 dřeva do toho fritovače. Já se koukám, Do prdele to mě jde. můj brácha malej, tak si furt chce dívat na vlka. Takže on myslí tady tu hru, tak já mu to tam furt pouštím. A já se koukám s ním na ty youtubery, který přežijou třeba 100 dní. Takže Mám lidi, revolver. takže lidi, budeme 100 let. Ne. Aspoň tak 50. Banda. Nice bandáže. Už tady byla to pas postížená. Bandáž nemám. Hele, už to je docela dlouhý to videjko. Motor. Kde? Tady byla dobrá bedna. Pojď mě tam zavést. Tak tady pojďte se podívat na mapu, ne? Kde jsem? No, mám další bednu tady po cestě. Aha, ale na Alfie to moc nefunguje. Nová sekerka. Lepší spíš, no. Ne, tak dobrá. Počkej, ty seš... Kde to bylo? A do k tobě teda. Mám. Ne! Polož ty hodinky. Benzín. Arme moja, prosím. Nefunguje. Teďka tady zdrhám se. Opence. You are hungry. Budeš si nějaký jídlo? Já mám taky hungry. No, takže lidi, možná zdechneme tady na hlavě. Debilní sazenička je vysoký. A nějaký světlušky. A harbor jsem dostal. Ale já mám jakože docela velký hungry. A ne, už to bliká. Tak zdechneme oba. Ne, teďka to mám... Já mám sypané stromky. A to je co? To je to dobrá sekera. Je to bliká. Jako my tam nedáme žádný jako jídlo. No. My se musíme nažrat borůvkama. Já jsem dal omylem jít na všechno. Co jít? Položit? No, že jsem to zabral. No a já nemám místo v peku. Benzín nemáme. Lidi, my jsme tady v tom úplně nubové. Lidi, my asi už skončíme. Jako video klidně skončilo, jak to budeme hrát. Čím kolik už máme žalovat? 30. Čus.